Pojď, tady si můžeme sednout, tady je volno. Raději zamknu. Fuj. Protlačec mezi těma lidma. To by nemohl jezdit autobusem. Tam byl zase ten blbec, ten David Dostal. Ty hele, ať na tebe netáhne. Já jsem slyšela, že studený vzduch není dobrý na pleť. Jo. Kdo ví, jak to všechno dopadne. Prosím tě, co je s tebou pořád? Zajdeme ještě na kafe, ne? Než půjdeme domů. Co říkáš? Může. Tak. Vlastně já nemůžu. Já musím jít nakoupit. Ale prosím tě, co s tebou je? Půjdeme na kafe a nerozčiluj mě. Tak jo. Spíš se uvolním. Dneska s tebou fakt není žádná legrace. Co to čteš? A něco o rajčatech. Že prý bych je měla vysadit už teď, aby vyrostly větší. To je blbost. Záleží nejvíc na tom, jak je dobře prohnojená hlína ve skleníku, víš? To je jaký nesmysl. A na jaře budeme dělat velký skleník na zahradě u chalupy a okapy. To máš z toho průvanu. Co je s tebou, prosím tě? Všecko je v pořádku? Nebo něco s Tondou? Ale s Tondou je to v pořádku. Vždyť víš. Prosím tě, můj názor na to znáš. Zase jenom nějaký fámy. Já ti tady něco přečtu, jo? Poslouchej. Pokud se v září jste se rozhodla, že budete pravidelně cvičit, začínáte na sobě pozorovat pozitivní změny. S potěšením zjistíte, že se opět vejdete do džínů, které jste ještě nedávno nedopnula. Pravé štěstí však poznáte až ve chvíli, kdy se v práci porouchá výtah a vy zjistíte, že jste vyběhla do 4. patra na jeden zátah a vůbec jste se nezadýchala. To je dobrý horoskop, co? No, to je strašná sranda. No ale to je tvůj, rozumíš? To je no, můj? No ano. Počkej. Tak já vejdu do druhého a přemotala. Ty a já ti tady ukážu pěkný obrázek. Že mohli trochu víc vysvětlit. Já tyhle věci zbožňuju. Kdyby ho trochu víc deformovali, já bych si to klidně pověsila na zeď a dívala bych se na to celý den a pořád bych se smála.